kluka. Tak tu máme zase 4. Tak, ale ten kluk se jmenuje Robísek, je to tak? Robísku, už jsi viděl dneska čerta? Jo. Bál ses? Jo. To je dobře, že to umíš říct, že se bojíš. To nevadí, že jsi se bál. Já se taky bojím. A máš připravenou básničku nebo písničku pro Mikuláše? Jo. Výborně, tak spust. Mikuláš ztratil blas, Mikuláš ta smutný, podalek, vyhoba smutný. Krásný Robísku, Šikulka, tak si zasloužíš odměnu, já tě dovedu k Janě. Tak, teď tady máme další odvážnou slečnu a ta se jmenuje... Violka Korbelová. Violko, já tě tady taky vítám, máme tady s Violkou i dinosaura. Violko, už jsi dneska ty čerty viděla? Viděla. Bála ses? Ne. To je dobře, tak to je známka toho, že jsi šikovná holka. Máš také připravenou básničku nebo písničku? Tak spust. Čertík Brtík ztratil uhlí, Mikuláš mu vyhubuje. Čertík Brtík uteče, uhlí za ním padá. Výborně, Violko. Tak to je taky pro nás úplně nová básnička. Máme tady další odvážnou a ta se jmenuje? Nela Radvanová. Nelinko, podívej se tady kolem, co všechno vidíš? Blikající rohy. Tam je čertíku, berkíku, je to tak? Jo. Bojíš se těhlech nebo těch velkých? Těch velkých. Já se taky trochu bojím, ale já myslím, že když řekneš nějakou básničku nebo zaspíváš písničku, že pak není čeho se bát. Zkus to. Pod naším okýnkem rostou tam dvě růže, pod naším okýnkem roste tam štěp. Jsou na něm jablíčka, která je Andříčka, jsou dobrá, jsou sladká, jsou jako nek. Nádherná písnička, tu jsme tady dneska ještě neslyšeli. Potlesk! A pojď si pro odměnu. Teď tady máme jakou malou princeznou, jak pak ty se jmenuješ? Šárinko Betulecka. Šárinko, ty jsi dneska viděla čerta? Jo. Bála jsi se? Ne. Ani maličko? Ne. Tak to jsi odvážná princezna. Máš připravenou básničku? Tak spust. Šikulka, velký potlesk pro vás všechny a pozor, přijde.